Díla britského spisovatele George Orwella v komunistickém Československu oficiálně nevycházela. Někteří čtenáři si k ním přesto našli cestu prostřednictvím exilu a samizdatu. Jaký k ním měli vztah, ukazuje výstava Muzea paměti 20. století u Lichtenštejnského paláce. S autory mluvil Tadeáš Hlavinka. Udělejme společně všechno, aby rok 1984 byl dalším rokem mírového života a rozvoje naší společnosti. Pro mnoho disidentů, když začínal rok 1984, tak skutečně to byl Orwellovský rok. Oni měli pocit, že vize, kterou známý britský spisovatel zhmotnil v románu 1984, tak se symbolicky naplňuje za jejich životů. Je to dobře vidět v tom, jak byl ten román používán, bych řekl, jako nějaký symbol, ke kterému oni se vztahovali, vraceli. Projevilo se to také v množství samizdatových překladů. Oni vnímali tu hlavní postavu, někteří z těch disidentů, jako postavu, která jim velmi blízká. Řada z nich prošla jakoby podobným vývojem. Byli kdysi členové strany před rokem 1968 a po srpnové okupaci odešli nebo byli vyhozeni. A často řada z nich znala ten komunistický režim vlastně už z počátku, kdy ho budovali a na konci se snažili o jeho odstranění. Ale ten román oslovoval i radikálnější odpůrce komunistického režimu, kteří nikdy ve straně nebyli. Takovým pěkným příkladem je okruh Stanislava IX. A Bohumila Obdržálka, to byly dva signatáři charty, takový velmi radikální, kteří v tehdejším Gottwaldově připravovali to vydání 2 roky dopředu. Věděli, že ten rok se blíží, takže si to připravili a skutečně to vydali na začátku ledna. Ono vlastně bylo i zajímavé to, že tím, že ten román koloval z ruky do ruky, a tak byl velmi vzácné zboží. Byla řada lidí, kteří o tom románu věděli, ale prostě jednoduše neměli šanci si ho přečíst a to mohli tedy až potom v roce 1989. Tady je velmi zajímavý dokument z roku 1975. Je to dokument o provedení domovní prohlídky zprávou vyšetřování státní bezpečnosti. Ten byt, který byl prohlížen, je ve Veletržní 21, kde bydlel Ludvík Vaculík. A při prohlídce byly zabaveny také různé strojopisy a jedním z nich je také vázaný strojopis George Orwell 1984. Těch samizdatových vydání skutečně bylo hodně, abych řekl, že možná desítky. Když se podíváme na druhou stranu, tak tady uvidíme v obálku knihy 1984 s doslovem Milana Šemečky. Jeho manželka právě byla ta, která přeložila ten román pro tohleto vydání. Bylo to první knižní vydání, které známe. Je možné, že americká tajná služba připravila vydání do Československa, ale nedochovalo se. Svědčí o tom, že možná se připravovalo to, že vlastně některé překlady toho románu vyšly už v roce 1950 v jednom z exilových časopisů, který měl blízko právě, bych řekl, jako americké straně. Když se začtete do toho románu a vidíte tu Orwellovu vizi, která je děsivá, zároveň velmi přesná. On vycházel, ona to není jenom vize, on samozřejmě vycházel z poměrně detailních informací, které měl o fungování totality, jak komunistické, tak fašistické. Lidi, kteří měli to štěstí a k tomu románu se dostali tady v nesvobodném Československu, muselo to být pro ně takové zjevení, protože vlastně oni četli o nějaké realitě, kterou vlastně žili. Orwellovský rok byl reflektován různým způsobem, najdeme tam i umělecké reflexe, u výtvarníků to byly jednak třeba různé výtvarné doprovody těch samizdatových vydání nebo také vydání exilového, ale asi takovou nejvýraznější reflexí, která mi přišla jako velmi zajímavá, je reflexe, kterou tehdy provedl ve vyhořelém Veletržním paláci v Praze výtvarník Jiří Sozanský. Vymyslel si takovou performance, kdy vlastně mlátil do pytlu plné krvavé barvy a tímto způsobem vlastně reflektoval syrovost systému, ve kterém tehdy žil. Ku podivu ten jeho happening prošel bez nějakých větších problémů, možná tím, že vlastně se odehrál beze slov a pro ty příslušníky státní bezpečnosti, kteří se jinak o něj zajímali, tak tady ten happening nezaujal tolik. Mě vlastně ten Orwell
doformuloval to, co jsem cítil, nebo věděl matně, tak pak už jsem to věděl přesně. Orwell byl typický tím, že psal o složitých věcech poměrně jednoduše. Myslím si, že to je takové jeho kouzlo, kterým oslovoval mnoho čtenářů v různých prostředích. Ten román velmi rezonuje třeba v současné Ukrajině, v Rusku také byl před několika lety jedním z bestsellerů, dneska vlastně už se tam neprodává. Rezonuje ale i v prostředích, které jsou úplně jiné než prostě evropské a tak dál, takže ten československý příklad byl samozřejmě daleko bližší než ty, které jsem popisoval, a nedá se samozřejmě úplně jakoby srovnávat ta situace, která je popsaná v tom románu, je to prostě literární dílo, ale pocity, řekněme, velmi všemocného státu, který zasahuje do soukromí lidí, který ovládá minulost, snaží se likvidovat, bych řekl, dokonce i stopy po nějakých historických událostech, které se odehrávaly. To, že likviduje vlastně lidi, kteří začnou kritizovat ten režim, tak to už je vlastně něco, co pro lidi v opozici si myslím, že bylo takovým jasným poselstvím, že ten román mluví k ním. Oni se skutečně cítili být tím románem oslovení. On byl vynikající novinář a skvělý esejista. Neměl tu jazykovou invenci, jako třeba modernisté typu Jamesa Joyce, Virginia Woolfové, D.H. Lawrence. Takže ta jeho angličtina je taková jednodušší, ale zároveň jako novinář a jako člověk, který se psaním živil, měl pro ten jazyk úžasný cit, dokázal velmi pregnantně formulovat své názory, a to dokonce i v těch románech, které nejsou dneska považovány za ty nejlepší, ale když čteme ty eseje a čteme tu Farmu zvířat, čteme 1984, tak víme, že ten Orwellův jazyk sice jednodušší je, ale to neznamená, že je chudší. Orwell v Československu nikdy nebyl, ale tu a tam reflektoval, co se v Československu děje, nebo měl zájem, bych řekl, o literární díla některých autorů. On stejně jako mnoho Britů v roce 1938 uvítal Mnichovskou dohodu, prohlásil, že je to lepší, než kdyby vypukla válka. Myslím si, že měl velkou obavu ze sovětské dominance, nejenom ze strany nacistického Berlína, ale že ho také strašila ve snách od doby španělské války, kde vlastně utekl před, řekněme, stalinistickými takovými špehy. Dá se říct, že si zachránil holý život tehdy, takže od té doby bych řekl, že měl velké obavy z toho, jakým způsobem funguje sovětská bezpečnost, tajné služby, celý ten systém. Ale on se poučil a v těch dalších měsících, které potom následovaly, postupně revidoval ten svůj postoj, bych řekl, k Mnichovu, a nakonec se stal vlastně obhájcem války, dokonce vstoupil do BBC, což bylo velmi nečekané pro řadu jeho přátel, protože on byl skutečně socialistou, byl to levicově uvažující člověk a najednou se dává do služeb vlastně vládní propagandy. On to zdůvodňoval tím, že prostě ty pohromy, které se valí, ty obrovské totalitní ideologie, nacismus, ale i komunismus, že je potřeba proti ním vystupovat. Takže ten jeho zvrat, bych řekl, myšlenkový vůči Československu byl velký. Zajímal se o dílo Karla Čapka, my to tady zmiňujeme několikrát na té výstavě. Potom je takový text, který tady nezmiňujeme přímo na výstavě, ale on ho napsal v roce 1946 a on tam píše o Spojených státech evropských a jako příklad toho, že je možné vlastně vytvořit nějaký velký celek, který by byl suverénním nějakým spojenectvím států vyspělých, tak uváděl několik těch států a mezi nimi Československo.